sedět. Mám jenom říkat, ty poorej, ty to sklíč, ty mi to uvaz a já to sním. No ale teď budeš sklízet, orat, sázet, dělat strašidlo. Vidíš, já říkám, že na to jsem moc hezká. Prosím vás lidi, a vy nechápete, jak nám to tady děláte těžký, jo? Jakože takhle je to z kopce, tady nikdo, tady všichni. Jak my se k tomu máme postavit, nemůžete se šoupnout? Čelem, čelem se tomu zjistit. A čelem ke stromu. Jsou no tam je to z kopce, tam je to do kopce. A mě se rozvázal z ale my vám předvedeme, že my zvládneme všechno, jo? Hudba. Ale až se rozplácnu, tak se nečekujeme.